Právě se dívám na nejnovější data z Eurostatu a ukazuje se opravdu, že to nejhorší máme za sebou a že rok 2024 je rokem naděje, jak jsem o tom mluvil ve svém vánočním projevu. Data z Eurostatu nám říkají, že jsme v první třetině zemí s nejnižší inflací v celé Evropské unii, jsme na 9. místě. A když tomu přidám data, která už známe, data Českého statistického úřadu, tak se ukazuje, že inflace, kterou máme v České republice, nejnižší od března 2021, je třetinová proti prosinci téhož roku, roku 2021, kdy jsme přebírali vládu. Já myslím, že to je určitě dobrá zpráva pro všechny občany České republiky. Nízká inflace je důležitá, znamená to konec zdražování, ať už potravin, energií, nebo třeba úvěru, a v kombinaci s růstem ekonomiky to bude znamenat i růst reálných mezd. A to je určitě pozitivní pro celou Českou republiku.